Tak dobrý den, já vás vítám na farmě Bláto. Farma Bláto je malá rodinná farma u uhlířských Janovic v obci, které se jmenuje Bláto. A já tady pracuji jako provozní manažerka a jsem tady vlastně už úplně od začátku, kdy farma vznikla. Rodina Šichových koupila vlastně ten zdevastovaný statek nebo vlastně celý ten areál někdy kolem roku 2012-13 a od té doby vlastně začala postupná rekonstrukce, kdy se snažíme každý rok opravit část vlastně těch budov. Celá farma Bláto je zaměřená hlavně na mléčnou výrobu, to znamená, máme plemeno mléčného charakteru, dojnice, a vlastně Šichovi, když vymýšleli celý ten koncept farmy, tak se hodně inspirovali ve Švýcarsku, kde vlastně pasou přesně tyhle ty kravičky na úpatí Alp. Čím se trošku možná lišíme od jiných vlastně zemědělských podniků tady v okolí, je to, že vlastně celoročně kravičky paseme. To znamená, že oni mají vlastně volný přístup na pastvinu, což má velmi pozitivní dopad na jejich zdravotní stav a určitě v neposlední řadě na kvalitu toho mléka, které zpracováváme. Děláme řadu mléčných produktů, ale takovou hlavní vlastně výrobou, nebo na co se nejvíc zaměřujeme, jsou polotvrdé a tvrdé sýry, které zrají několik měsíců. Tyhle sýry vlastně vyrobíte, ale musíte o ně ještě několik dlouhých měsíců pečovat. Nejkratší doba je třeba kolem těch 2 měsíců, ale jsou tady sýry, které vlastně opečováváme i celý rok. A je to vlastně těžká řemeslná práce, kterou dělají hlavně chlapi, vlastně to čištění těch sýrů, ale je to krásná práce, kdy na konci je prostě výborný produkt, který troufnu si říci, že je jeden z nejlepších sýrů v České republice. Mimo vlastně těchto polotvrdých a tvrdých sýrů vyrábíme i celou řadu jiných mléčných výrobků. Zpracováváme vlastně mléko na čerstvou produkci od kefíru, jogurtů, děláme vlastní tvaroh a děláme i v létě vlastně skvělou zmrzlinu. Naše výrobky odbytujeme hlavně skrz tady náš obchůdek, kterýmu říkáme Koloniál, přímo tady na farmě, kdy za námi naše zákazníci jezdí poměrně i z dalekého okolí. Mimo vlastně toho, že tady zpracováváme mléko, jsme vlastně sýraři, věnujeme se obchodu, máme svůj e-shop, kde se snažíme vlastně prodávat třeba sýrové balíčky, tak se věnujeme i jiným oborům a já třeba osobně mám tady na starosti i vzdělávání, což mě strašně baví, předávat vlastně všechno to, co jsme se naučili té mladší generace a vysvětlovat jim, jak vůbec vlastně takový sýr nebo mléko se jim ráno ocitne na stole a co všechno zatím je vlastně. A snažím se jim ukázat vlastně tady provoz a možná je trošku vlastně tady do toho oboru nadchnout, protože nemoc mladých lidí vlastně se chce věnovat zemědělství a myslím si, že do budoucna je to určitě něco, co my jako Česká republika budeme potřebovat, aby jsme měli nějakou nastupující generaci, která se bude zemědělství a chovu zvířat věnovat. Já musím říct, že vlastně náš vztah k zákazníkům je naprosto zásadní věc, který se hrozně vážíme a máme zákazníky, kteří jsou vlastně zároveň našimi fanoušky a dokonce už za ty léta i přáteli osobními a na tom vlastně celá ta farma je postavená. Myslím si, že vlastně to, jak pečujete o zákazníky a jaký máte s nima otevřený vztah, tak to je na tom poměrně vlastně důležitá věc, protože musí tam být vlastně ta vzájemná důvěra.